Jdi, ani Patrik. Já. Čau lidi, vítejte u dalšího japonského dílu Patrikových pokešů. My tady máme dneska japonský balíčky. Já tady těch 6 moc neznám, nevím, co tam může být, ale pro nás je dneska důležitých tady těch 21 balíčků. 25. výročí, ve kterým může být ten Charizard First Edition. Jo. Takže začneme tady tím. Otvírej, otevři. Já nevím, otevři, podíváme se. Otevři jeden. Uprostřed. Já nevím, které jsou to edice. A co na nás dí? Jedna teď. To je? Tady je, to je ta Gardevoir VMAX japonské. A tyjo, to je fakt, hej, ty Japonci to mají mnohonásobně hezčí, ty karty. Nevím, kolik ten ta kartrig je, prostě já si myslím, že možná tam bude takové... Jeden kartrig. Tam je Flareon, vývoj Eevee-ho, Véčko. A zase je tam kartrig jedna, no asi. Ale hele, ta karta je zase, aha, to když to takhle, když to člověk dá na to, na proti sluníčku, oni se úplně genie, oni tu grafiku mají o dost lepší než Gardevoir. Oh, holo. Ta poslední japonský balíček ze 6, to je ten Taimyo, nebo jak se jmenuje. A tam je jenom holo karta, ale pěkná. Počkej, já hlavně nesmím stříhnout tu kartu. Jo, protože kdyby tam byl ve rovnou balíčku jeden ten Charizard, jsem... A tak. Jo. Tak. Tak co tam asi je? Ty vogo, hned v první balíčku. Mewtwo EX 25. výročí. Tak to je dobrý. A tam jsou vždycky jedny karty. Jo, ale v tom tady vždycky, v jednom balíčku je nějaká dobrá karta. Mělo by to tak, no, já nevím, jestli tam je dobrá karta. Já si dávám pozor. Tak, ale. Nepodváděj. Ukaž to. To je ten Xerneas, nebo Ivet Xerneas, Xerneal 25. výročí. Ty vole, jak ty toho oblastuješ se Vinosaura nebo Charizarda. Ale nevíš toho Charizarda. Tak, jdeme teda dál. A vždycky, nevím, jakou stranu, jo, takhle. A to nikdo nevidí. Nic? Tak dobré, Tak tady je trenér 25. výročí, tak to vidíte podle Patrikovy reakce, že zatím nic moc. Když se cinká, to znamená, že je tam hodně dobrá karta. Jdeme na další. Počkej, ať to nevidí Paťák. To je ten Delfans, nebo jak se jmenuje? Já. 25. výročí, ale tyhle všechny zatím mám, myslím, že máme v tom klasickým 25. výročí, že? Tak, jdeme na další. Vždycky, když je tam to číslo, tak to je dolů. Tak. Skoro. To
Texernas nebo Raši, Texernas, že? Zegron, 25. výročí. Hele, tyhle paličky jsou dobrý s tou jednou kartou. Hele, dokonce 20. Já chci toho Charizarda, Blastoise nebo Venusaura. Co pak tam je? To je ten, ale teďka nevím, co se jmenuje. 25. výročí. Ty, ale to jsou ty dobrý karty, ale já bych tam rád měl toho Charizarda. A Blastoise. A Venusaura. Takže trenér. Tak je profesor Oak. Ale já myslím, že uvidíme, to bude mít možná dobrou, já myslím, že to může mít dobrou hodnotu ty karty, já se s vámi podívám. To ano. Ale to je Charizard určitě, to je 100%. No Charizard by byl dobrý, Charizard by byl drahý. Aspoň tak 1000, on to okolo nebo co? To nevím. Co je A tak ty, to už jsme tady měli. Jo, tak máme nějakou slabou chvilku. Já doufám, že si obráceně vždycky takhle, jo. Ale Charizard tam asi nebude. Další. Tyhle všechny máme už v tom klasickém 25. výročí, že? Ty jo, nevím, budeme tak v půlce. 2, 4, 6, 8. Jsme v půlce, jich máme 21. Se paťák nevidí. Skoro jako Charizard. Takže Blastoise, ne. Hezký, zlatý Gyarados 25. výročí, tak tohle už je hodně dobrý. A ta karta je úplně neuvěřitelně nádherně propracovaná. Centering je v pohodě. Dobře, tak gradujeme, tak modrá. Takže ještě modrý je Blastoise. Takhle, Blastoise a Charizarde, pojď domů. Ano, baby. Pojď baby. Baby. Tak, to nevidí nikdo, ani já, ani ty. No, dobrý. Tak tady ten Rashiram, že? 25. výročí stříbrnej. Hezky. Zegrom proti Rashiramovi. Kdo vyhraje? Ty jo, já doufám, že už jsme vytáhli skoro všechny, takže já bych rád teďka měl Blastoise, Venusaur, Charizard, ale hlavně chceme Charizarda, že jo? Já chci z promopeku Charizarda 25. výročí. Ty, protože to je promo. Takže trenér. Zase profesor Oak. Ten dvakrát. Ale Blastoise, Venusaure, Charizardy. Já doufám, že to necháváte tak, že to bude nakonec. Nevidím na ani lidi, ani Patrik. Ale to asi nebude Blasto. Zabdos, 25. výročí. Tyjo, ta karta, ale každá karta má dokonalý centering. Úplně dokonalý povrch. Úplně prostě perfektní povrch. To jsou všechno podle mě desítky, hele, ty karty. Ty jsou úplně neuvěřitelné. Ty jo, asi nakoupíme si jich víc, tady tohle mě baví. Že? Jo. A ukáž? Tam nepadne tak ten Charizard nebo něco. Máme. To už bylo. Mewtwo, už se opakuje. Mewtwo, 25. výročí. Tyjo, hele, poslední šest. Tak teď. Šest. Teď Charizard. Dolů to.
Charizard v kolmo, nevidí nikdo z nás. Takže trenér. Ale to je Here Comes the Rocket. To může taky dobré, hele. Pěkná karta. Několik jich? Hele, je 25? Tyjo, my můžeme zkusit pozbírat všech jenom 25, jestli je jenom 25 a máme 21 balíčků, tak skoro bude mít všechny. No, krapu, já vidím, že nám budou chybět ty tři, ty nejhlavnější, já to úplně vidím. No, možná, no. A, já jsem něco udělal, tam je trenér. Jo, ale... Zase! Ty už to nám tři karty zopakovali. Jo. Děkujte, a... Hele, posledních pět. Posledních pět balíčků a my chceme v těch pěti balících hele, aspoň jednoho z nich, že? Jo. Aspoň Venusaura, nebo Blastoise, že? Nebo Charizarda. Charizarda určitě. B. Trenér. Ne. Zegron. Ale ten je fakt jako pěkný. Sakra, už se začíná opakovat. To není dobrý. Tak to šlo pěkně. Poslední čtyři. Tak pěkně začalo a já myslel, že toho Charizarda vytáhneme hned. A zatím... A když říkáš, tak tady je Charizard. Blastoise? Je, ale to je ten Mew EX. Ten je pěkný. A zase krásně propracovaný. Poslední tři. Blastoise, Venusaur, Charizard. Krása. To asi ne. Si myslím. Ale může to tam být. No, mohlo by, ale já typu, že... Ne. To nehrozí. Ne. Zase Zegron. Už se nám to začíná opakovat. Hej, takže, určitě. Není, tady jsou poslední dva. Vy máte aspoň nějaký Charizard nebo... Dva Charizardy. Jo. Dva Charizardy. Dám Charizard, ale... Hezky, to je Cynthy, že jo? Jo. Tak a... Poslední... Balíček. Poslední balíček. Oh ne, here comes Team Rocket, sakryš. Nejcennější karty budou tyhle ty dvě, Zapdos a Gyarados First Edition, ty ostatní jsou k nádherným, New EX, Yveltal se mi se tak jmenuje, ten Rashiram, Mewtwo, tady jsou ty First Edition karty, ale ty karty jsou opravdu oproti těm anglickým hezčí. Takže hele, asi... Já myslím, že ale na druhou stranu super díl, ne? Rychlej. Spousta pěkných karet. Asi si seženeme ještě nějaký další, ne? Protože já chci najít toho Charizarda, Blastoise a uděláme si album. Zjistíme, co nám chybí. A uvidíme se příště u dalšího, možná, myslím, že normálního booster boxu, ne? Jakého? Myslím, že tam, máme tam, myslím, ty tři japonský Lost Origins. Jo. Tak se mějte a uvidíme se příště. Čau.